Ráda bych vám doporučila hned dvě knihy od českých autorů. Aby to bylo genderově vyvážené, tak jednu mám od ženy a jednu mám od muže. Začneme tím mužem. Je to Jan Štifr, Sběratel sněhu. Najdete v ní tři generace, tři dvě dějové linky, které se nakonec setkají v jeden. Je to krásný, možná trochu smutný příběh, ale myslím, že ho tak lehce z hlavy nedostanete. Druhá kniha se jmenuje Zuzanin dech, je od Jakuby Katalpy a je na té dávce emocí hodně podobná té první. Je tady krásné, sladké, cukrové dětství dcery židovského původu. Jsou tady kamarádi, jsou tady nádherné vztahy, ale bohužel přijde válka, koncentrák, ale i návrat. S klidným srdcem doporučuju.